Hezký dobrý den, dámy a pánové, za společnost XTB vás zdraví Tomáš Cverna u sledování dalšího videa z výsledkové sezony. Tentokrát v úterý 30. dubna před otevřením pražského trhu zveřejňovala své výsledky RST. Pojďme se tedy na ten report a spolu podrobněji podívat. Na úvod tady máme důležité upozornění, tedy disclaimer, který upozorňuje na rizika spojená s obchodováním. Vědujte mu tady, prosím, před videem pozornost. Na úvod tady už vidíme vlastně klasicky headlineové výsledky, které byly zveřejněny, respektive šedě zvýrazněné očekávání, které na úrovni provozních výnosů bylo 2,66 miliardy euro, zatímco veřejněno bylo 2,79. Takže mírné překonání koncenzu trhu, taktéž mezi kvartální a meziroční nárůst. Stejný trend jsme měli možnost sledovat u čistých zisků, které se odhadovaly na 696 milionů, zatímco dosaženo bylo nějakých 783 milionů euro. Takže taktéž došlo k překonání výhodu. Nyní už tady máme pohled vlastně na růst úvěrového portfolia. Ten byl negativně ovlivněn vlastně dynamikou v Rakousku, kde vlastně úvěrování spotřebitelů bylo ovlivněno vládními rozhodnutími o zrušení nějakých dotací na rekonstrukce, to znamená, že to vyvolalo nižší zájem o úvěry na obecně stavby v v tom aktuálním prostředí ještě stále relativně vysokých úrokových sazeb. Co se týká obecně podnikových úvěrů, tak ty byly v mezičtvrtletním srovnání víceméně beze změny. Meziročně pak došlo vlastně k nárůstu o 3,6%, což reflektovalo možná nějaký pozitivnější výhled, který jsme měli možnost sledovat i v těch makroekonomických průzkumech. Pak podle těch jednotlivých poboček, tak vidíme vlastně pokles úvěrový, úvěrového portfolia v Čechách a v Maďarsku a to bylo dáno primárně řekněme kurzovým, kurzovým výkyvem, tedy ten kurz vyjádřený v eurech byl pak nižší. Silná poptávka po u retailových úvěrech byla pak v Chorvatsku nárůst vlastně mezi kvartálně o 200 milionů euro. Co se týká retailových úvěrů a nejen těch v rámci České republiky, v rámci úvěrů, které poskytla Česká spořitelna, tak tempo významně ovlivnily akvizice z loňského roku, kdy Česká spořitelna získala vlastně úvěrové portfolia Hello Bank a Sberbank. To znamená, že toto vlastně táhlo víceméně dynamiku růstu, nicméně vzhledem k vyjádření v eurech pak došlo k poklesu. Nyní už máme před sebou vlastně vývoj depozit, kdy vidíme, že RST jakožto skupina narostla mezi čtvrtletně o procento, mezi ročně pak o 1,2 poklesla. Hezky je ta dynamika vidět vlastně v České republice, kdy mezi kvartálně nárůst o 4,4% a meziročně pokles o 3,1%, což je dáno konkurenčními tlaky na českém trhu, které vlastně jsme měli možnost vidět i v těch výsledcích monety, která významně rostla na tom trhu z depozity, to znamená, že nabízení právě nějakých lepších podmínek tak způsobilo, že tržní podíl, respektive tempo, tempo růstu u české spořitelny se snížilo, zatímco moneta významně outperformovala trh. Jinak stabilita depozit na Slovensku, mírný nárůst v Maďarsku a pokles pak v Chorvatsku, kde se dařilo spíše tomu úvěrovému portfoliu, tomu úvěrování. Znamená to tedy, že pokud ty banky v dnešní době nabírají více úvěrů s nějakou fixací, ať už jsou to hypotéky, tak nebo nějaké jiné uh, úvěry, které v, v horizontu uh, delšího než jeden rok uh, zafixují úrokovou sazbu, tak to má pak uh, pozitivní dopad na jejich uh, čistou uh, úrokovou uh, marži při předpokladu, že se budou uh, úrokové sazby uh, snižovat. Uh, teď už se pomalu blížíme uh, vlastně k té uh, čisté úrokové marži uh, s tím, že uh, Meziroční nárůst byl zaznamenán v souvislosti s, vyšší, s vyššími úrokovými sazbami. Mezičtvrtletní růst v důsledku dosti silného výkonu vlastně v oblasti střední a východní Evropy, který kompenzuje právě pokles toho zmiňovaného rakouského maloobchodu v. V úvěrech. Co se týká nějakých headwindů do následujících čtvrtletí, tak vlastně to je očekávané snížení sazeb ze strany ECB a České národní banky a také tam hraje výrazný dopad vlastně zrušení úročení povinných minimálních rezerv. A Tailwind je vlastně růst objemu, to znamená. Růst objemu například z těch, z těch fixovaných úvěrů, jak jsem říkal, a nebo taktéž nějaké příjmy z úvěrového portfolia. V zásadě nejdůležitější bude pak načasování toho snižování úrokových sazeb jak evropskou centrální bankou tak Čeraba protože ten asset liability management hodně závisí od toho kdy se budou řekněme rolovat ta depozita a taktéž jak velká část nebo jak uměrná část toho portfolia úvěru bude bude rolována vzhledem k tomu kde budou rolována depozita tak ještě závěrem pohled na kvalitu aktiv, která zůstala víceméně na stejné úrovni, iba u mnohých poboček došlo vlastně ke zlepšení ukazatele non-performing loans ratio, to znamená takzvaných nevýkonných dluhů nebo poměru nevýkonných dluhů k celkovému úvěrovému portfoliu. V Čechách se stabilně drží česká spořitelná na 1,8 o něco výše. To je pak na Slovensku celá skupina, pak mezikvartálně stabilně na 2,3 A v meziročním srovnání pak vlastně celá ta skupina narostla na NPL ratio o dvě desetiny procentního bodu a to v souvislosti s malými úvěry nebo s nějakými menšími developerskými projekty v oblasti rezidenčních nemovitostí. Tady ještě pohled na metriky rozvahy. Vidíme vlastně uprostřed dynamiku růstu depozit a úvěru. To znamená, že nám pokleslo loan to deposit ratio v prvním čtvrtletí a kvalita aktiv, jak už bylo zmíněno, tak se drží na stabilní úrovni. Výhled na rok 2024 byl zachovaný, takže management počítá s tím, že čisté úrokové výnosy by měly poklesnout meziročně zhruba o 3%, to znamená pokles z těch historických maxim, co se týká pak dividendové politiky, tak ta by se měla udržet na 2,7 eurech za akci, tedy cílování divi, výplatního poměru nějakých 40 až 50 a v případě buybacku vlastně došlo ke schválení toho 500 milionového buybacku toho druhého kola, kdy vlastně první kolo bylo 300 milionů, druhé pak 500 a banka to tedy může vyplatit svým, svým akcionářům nebo respektive odkoupit vlastní akcie, Tady máme ještě pohled vlastně na to, jak se vyvíjely akcie od posledního výsledkového reportu, který byl posledního února. Ten pokles vlastně byl způsoben, myslím si, že trh si přebral ty výsledky jako pozitivní, nicméně výhled byl negativní, takže toto hrálo hlavní roli potom v tom pohybu akcí, nicméně i od toho dna vlastně činí aktuálně výnos před otevřením po výsledcích za první čtvrtletí nějakých 18 a z toho vrcholu, respektive té svíčky 28.2, tak je, je ten výnos nějakých 13 nebo ta performance 13 to je tedy z mé strany vše. Dámy a pánové, já vám děkuji za sledování dnešního videa. Pokud se vám naše tvorba líbí, klikněte prosím na like, případně na odběr a v pátek se vám přihlásím s výsledky Komerční banky. Mějte se hezky a na